Hra Dotgem nebo Dotgem, kdo ví, jak se to čte, je na hrací automaty. Právě teď ji spouštím a vůbec nic mi to neříká, což se mi nezdá, protože by mi to něco říkat mělo. Aha, no ale to teda nevím, že se tohle to jmenuje takhle. Trošku se tomu divím. To by měly být auta. Zajímavý. Divný teda. Je to nějaký divný, jestli to není nějaká kopie, protože tohle má být hra s autama. A určitě se jmenuje jinak. A tamhle vidím nějaký divný věci v prostředku. To nevypadá jako auto. A pořád se to překresluje, místo aby tam hrála ukázka. Nejspíš to vidím na nějakou kopii té hry, co si myslím, že to bylo. Takže já jdu na to. Ale nevím. No jo, oni to nejsou auta, oni jsou to ponorky. Já jsem byl asi ta druhá. Ta napravo. Můžu vždycky takhle uhnout. Můžu něčím zrychlit? Můžu. No ale už jsem uhejbal, to bylo vidět. Tohle bude horší. A když já zrychlím, tak... To blbý, že můžu zrychlovat, sakra. Hele, tohle byl praporek? Nějaký nesmysl, ne? A tamhle dole byl taky. No to byl asi jenom nějaký bonus. No, takže zkusíme. On ten nepřítel je nějaký zbytečně rychlej. Teď musím kombinovat rychlost a všechno. To asi nevím, jestli stihnu, dobrý. Musím dolů třeba. To už nestihnu. A zůstane to vyžraný? Nezůstane, já to musím vyžírat vždycky celý znovu. No tak to teda nevím, jestli se dostanu někam. Tohle jsem asi neudělal nejlíp. Au. Že tohle to jde takhle stihnout. No, praporek chci sebrat. 2100 bodů. Počkat, jenom tak pro zajímavost se podívám. Na Rotax máme, kolik je tam rekord. 3222. Cože? 3222 je rekord. A není zase tak úplně strašně moc. Highscore je 2500, to není to, co jsem nahrál. Jsem nahrál 400. A teď ten parchant jde po mně. No tak jako ono to není moc, ale jen tak někdo to nenahraje. Ne, praporek. Bonus 100, dobře, děkuju za stovku. No, tak ono je to asi dost, no. 300. Teď pojedu takhle po jednom. Asi musím jít zpátky. Já jdu furt na plný plyn teďka. Třeba nějaká taktika v tom asi být musí. Ani on mě nesmí dostat tam. Sakra! Já už jsem to měl hodně vyžraný. Kolik mám? 600, no. Se na ten tisíc ani nedostanu nikam. Já bych chtěl se dostat aspoň do druhého levelu. To by znamenalo, že by to vypadalo úplně stejně, ale aspoň bych to dojel, no. Ježiš, teď jsem si úplně splet, kam to zatáčím. Extra bonus stovka, no. Ten parchant jde po mně, ale to neplatí tohleto. Ale šlo by to se to naučit, jo. Tady bych takhle zahnul dolů, že tak dlouhou paměť nemám. Musel pamatovat všechny moje úkroky. Škoda, už tam byl poslední růžek, který jsem měl vyžrát. No, tak to bylo moje maximum tohleto, co jsem tady dokázal. Ono mi to tam nezajelo. Vždyť jsem tam hejbal. Nahoru se to hejbalo a nic. 600 bodů.
Ty bláho, tak tady na to nemám. Já jsem teda ani ty auta nikdy pořádně nehrál, protože co tady na tom hrát, že jo? Ale nepřišlo mi, tam možná jezdilo i víc aut, a to už bych asi úplně kecal. Ale nepřišlo mi, že by to bylo nějak úplně takhle totálně těžší. Jako ne, že by mi to šlo líp, no. Tady asi má význam, no tak tady jsem už nemohl opravdu zpomalovat, protože já když zpomalím, tak můžu přejet dvě ty dráhy. Jinak když jedu rychle, tak přejedu jenom jednu. Tady blbnu. Penalty. Jak to? Penalizace za co zase? Jakože jedu bez žraní, jo? No tak nevím, co to po mně chce. Do prčic! Poslední růžek zase! Já už jsem si říkal, že on to tam nedá, on to tam stejně zaklopil. To jsem ještě mohl trošku tady něco vymýšlet. Já už jsem se spolehnul na to, že on nemá šanci tam dojet. Což byla pěkná blbost. To nebylo dobrý, proč jsem zpomalil? Ježiš, game over. 300, no, tak 1000, to je nemožný. Ale samozřejmě, když tady člověk asi ví, kdyby si to zapamatoval, kam všude má zahnout, kdy, no, tak ten nepřítel nemá šanci, no, že to bych musel mít mozek jak pátrací balón. A ještě oči mít všude. Ono to už nedám. Ještě se to vždycky resetne celý, takže člověk to musí dát na jeden život. A tady ten začátek mi celkem jde, to jedno kolo, jak takhle v obědu. A pak už jedu úplně na náhodu. Jak to? Co se mu furt nelíbí s tou penalizací? Jdu na plný pecky. Proč mi to tam neto? Já už se spolehnu na to, že on odbočuje. Pustím to a on se zase vrátí do té liney, kde jel předtím. A ještě nemám posunutou kameru ke všemu. No, pak mi to má jít. Tak. Teďka to dám. Můžu třeba střílet. To by byl velký objev teďka. No, už nešlo. Už tamhle na začátku vidím, že už to nejde. Že takhle, takhle, tady uhnu, takhle, tady uhnu, takhle, nahoru uhnu. No, teď jsem skončil. Projedu tady to, co jsem vyžral. Tak jsem to chtěl projet úplně dolů. Bodu spadne. Aha, ona asi když zmizí ta vlajka, tak to je ta penalizace, že jsem ji nesebral. Nahoru, ne, dolů, doleva, dolů, pryč, ne. Takový nervy, já mám teprve 300 bodů. Přesně vím, že tady bude úplně nějaká jednoduchá taktika, kde kdy zahnout a vůbec nemusím nic řešit, já prostě vím. Skoro objevil, se mi zdá. Já to mám! Já to dal! Co je? Co to mělo být? Jak to, že nebyl konec? Jak to, že jsem tam jezdil dál? A ty penalizace, to mi ubírá skóre? Jsem to tam viděl naposled minus 150, nebo co? Ježišmarja. Co to mělo znamenat? Tam nebyl žádný konec. To tam potom asi jenom sbírám ty vlajky už. Já myslel, že pojedu znova. No, každopádně aspoň jsem se nedostal do druhého, no, teda. Zkusím tuhle taktiku znova. To byla taková nenáročná, no, teď jsem to pohnojil trošku. Spadne. Penalizace. No, ta vlajka tam ale furt je.
Jaká penalizace? Ale chápu, co to na mě zkoušejí. Tak. A pryč. Tohle nebylo chytrý. No. Tak tam není konec. Já čekal, že tam aspoň mi to napíše, jdeš do druhého levelu a tam to bude úplně stejný, ale ono nic. Tam nechá jezdit. Penalizace 150, no, já mám 150 bodů. 200. Si nemůžu všimnout 100. No, mi to užírá body, to je super. Teďka nestihnu uhnout. Stihnu. Tak já skončím ještě s minusovýma bodama, ne? To teda nechápu. Ale už jsem to vyžral dvakrát, na to, že jsem si myslel, že na začátku to nevyžeru vůbec nikdy. No to bych se musel podívat na záznam, jak oni to hrajou, protože zůstanou v bonusu. To musí asi vyžírat všechny ty vlajky dřív, než vlastně ty tečky jsou tady na prd. Tady je to na vlajky. Tak. Co já to tady vlastně vyžírám? Hele. Teď tam nebylo co ke žraní, takže jsem se dostal. Ty hodou, teď je to rychlý jako blázen. A může pomalej teda, ale nechci. Protože tohle je bezpečnější, když je rychlé. Nevím, už tomu přestávám věřit, ale 1000. Já jsem nahrál 1200. O, tak to je nejvíc, co jsem kdy dokázal. 1, 2, 3, 4, skóre. To jsem nahrál, 1, 2, 3, 4. Zajímavý. Já myslím, že by to stačilo, protože to je tak jednoduchá hra, že se tady nic nedá. Navíc je to kopie. Ani tady neudělali žádný demo toho, jak se to hraje, jenom se tady překresluje obrazovka. Nevím, proč vůbec se překresluje. Podle mě vzali tu originální hru, nějaký hackli, možná, třeba je tohle originální, těžko říct. No a co bliká ta obrazovka, tak tam mělo být něco, to oni tam nedali, vymazali, tak proto takhle bliká, si myslím. No a překvapilo mě teda to, že když všechno vyžeru, takže není konec a musím ještě vyžrat ty vlajky. To je první věc. A pak teda dobře, je další level a tam je to rychlejší. No a druhá věc, která mě překvapila, že když ty asi, už mi došel hlas úplně. Asi když nesežeru tu vlajku včas, protože ona, ta její hodnota se zmenšuje, jak jsem zjistil. Nebo jestli mají různou hodnotu různý vlajky. Tak potom mi to dává penalizaci. A to mi ubírá skóre. Takže já se tam snažím jako blázen a pak mi to ubere stupané. Jasně, proč ne? No ale co s tímhle teda? Jak to budu hodnotit? Grafika nic. Ale že by to byla úplná blbost, to bych taky neřekl. I když ze začátku mi to tak připadalo, že bych tomu dal odpad. Vlastně to tady nic nemá, to je jenom vyžírám a je to dost těžký. Ale když, tam je právě těžký hlavně to, že samozřejmě, že když zajdu do té delší tratě, no má to zvláštní hratelnost, protože když zajdu do té krajní tratě, tak ona je delší. Takže mám méně času na to uhnout. Protože díl jedu. Ale když zajedu do té kratší, tak mám sice, můžu uhnout častěji. Ale zase je to kratší. A on tam taky přijede rychlejš. Takže je to vlastně skoro úplně stejný. A když člověk pochopí, jak ten nepřítel vlastně jde furt po mně, tam není co chápat, tak se tomu dá trošku uhejbat. Ale problém je v tom, že když on je někde napřed a já teprve začnu vyjíždět, že se tak jako rozsynchronizujeme, tak už mu nestihnu uhnout. A vypočítat to tak, abych já byl vždycky napřed a mohl vždycky nejdřív uhnout a on tam potom přijel do té křižovatky, tak to je teda v té rychlosti ještě, bych řekl, že nemožný. To jsem jel na náhodu. No a víc k tomu asi není co říct, no, ale odpad tomu asi ku podivu nedám, i když na první pohled a na první zahrání by to bylo jasný. Takže já tomu dám asi průměr, no. Je to zvláštní, přijde mi to i samotnému divný, ale ještě se nad tím zamyslím, ale myslím, že nedám. No.
Uvidím ještě. Takže já to vypínám. Budu losovat hru na příště. Narovnám si kameru. Tady to odmažu. Odečtu posílení platformy. 27, 7, vezmu je. A vylosuju platformu, ze který budu hrát něco v příštím videu. A to budu hrát z něčeho, co se jmenuje SNES. Takže předpokládám, že to bude mít pěknou grafiku. Tady to ovládání mi úplně nevyhovuje. Tak. Takže ze SNESu to bude hra, která se nazývá... Undake 30 Samegame. Tak to první slovo vypadá jako japonštinu. No, ale teda vůbec nic nevím. Nic mi to neříká, takže já zkusím dát tady skrýt tuhle volbu a vylosovat ještě náhradníka, protože jestli to bude nějaký japonský mahjong, což asi teda nebude. Super Swift, no tohle mělo být první. Na Amize Swift, střílečka, že jo, letadlovka ze zhora, super. A tady je to ještě Super Swift, tak to bych na to byl ještě o to víc zvědavý. To bude nějaká předělávka, jestli bude lepší nebo horší. Mohla by být i dobrá. No, ale to zřejmě neuvidíme, jestli to první nebude Mahjong, neboli Mahjong. A druhý náhradník teda? Pro jistotu ještě. Clockworks. Je, to je ta logická hra, kterou jsem hrál na Amize. Zapomněl jsem, že jsem to hrál na Amize, a pak jsem to hrál znova na Amize pod jiným názvem Gearworks. A tady by mě zase zajímalo, jak to bude vypadat ta předělávka, jestli bude hezčí nebo ne. No a ta hra docela moc hezká nebyla, takže tady by to mohlo být hezčí. Takže to by bylo losování. Tady se můžete podívat na odkaz na stránky, kde najdete seznam všech mých videí. Případně si tam můžete pořídit nějakou odměnu, tím mě podpořit, zároveň získat odznak tady pod kameru s nějakou schopností. Nebo pořídit hru na přání. A zároveň posílit platformu dle výběru, která se bude častěji losovat tady v tom losovadle na konci vždycky. A příště já se teda vrhnu na... Tady to máme. No to vůbec nevím, co bude. Typoval bych to na něco japonského, takže jestli tam bude jestli to bude nějaký RPGčko, to asi nebude teda. To bude něco, co bude mít skóre, bych řekl. Jo, určitě jo. Takže to nebude asi problém hrát. Ale typuju teda japonskou hru. Tohle ten same game je nějaký divný, to teda vůbec nevím, co to má znamenat. A ne, že bych tu první část toho názvu nějak chápal líp. Takže musím se na to podívat.